Ráda, že o tom mluvíte, protože tahle fotka je vlastně má být provokativní. Můžete si představit, co chcete. Že? Nechávám na vás. A zase to, co s významem té fotografie dělá vaše mysl, je ten výstup. A do té mysli jsou vkládány nějaké vzpomínky, to, jak jsme byli formováni při výchově, to, jakým způsobem nahlížíme na svoji vlastní sexualitu, na to, jak prožíváme, nebo jak si myslíme, že by se o sexualitě mělo správně mluvit, jaká slova by se měla používat, jaké výrazy, jak by se kolem ní mělo chodit daleko, nebo do ní naopak šťouknout velmi zblízka. Tak tohle vlastně možná vzbuzuje trošku jako určité myšlenky a domněnky. Když se vás teďka zeptám, tady jako takový malý výzkum, jo, mě to vlastně vždycky strašně zajímá, jak často používáte slovo sex v běžném životě. Slovo sex, ne erotika, ne intimita, jo? Ne, budeme dělat tamto. Jo, ale sex. Tak jenom jako taková sonda, jestli poprosím vás o upřímnost, že o nic nejde, nebudu vás pak z toho dál nikde zkoušet, nebudem na to navazovat ničím dalším, takže dál už se obnažovat nebudete, ani fyzicky, ani psychicky. Jde jenom o to, jestli používáte slovo sex aspoň jednou denně, kdo z vás? Dobře. A teď nikdy nevím, jestli mám přidávat nebo ubírat, jo? Tak to zkusíme na obě strany, jo? Tak dvakrát denně, takže ubírat, jo? Třikrát týdně. Jednou týdně. Dobře. Víc než pětkrát denně. Nikdo? Čtyřikrát denně. Tam se kolega hlásil vzadu víc než pětkrát denně. Technici se začínají hlásit. Začínají se hlásit muži, jo? Za mě nejlepší rada. Já si totiž jako myslím, že direktivně předávané informace o sexualitě dětem ne vždy fungují produktivně pro ně, že kolikrát třeba můžou jakoby extrémně zablokovat, jo, ty děti. Ale určitě, co si teda myslím, je, že dobře funguje právě nastavení jako toho shame-free prostředí v rodině. Jako nastavení pravidel komunikace, kdy fakt jakoby si uvědomujeme, jak s námi pracuje stud. Nezamořujeme s ním komunikaci s dětma. Protože když se, jako já fakt si musím stoupnout, teď je vás tady víc, tak abych měla pocit aspoň trošku jako převahy. Ne, tak jako uvědomte si, co se děje ve většině sexuálních výchov, pak když nějaký zůstali na školách, kam chodí vaše děti, které jsou třeba kolem 10-15 let, jo. Teď puberta nastupuje u dětí už od 8 let, už byste měli vědět, co s dítětem, když vám bude procházet pubertou. Tak my máme vlastně natočený kurz pro rodiče, když prochází pubertou děti. A teď vlastně připravujeme kurzy, které jsou pro děti od nějakých
3 do těch 8 let a od 1 do 3 roku, jo? Někde tam se to jako láme. A ono vlastně na těch sexuálních, na těch kurzech sexuální výchovy v podstatě se z 98% neděje nic jiného, než přenášení vzorců studu. A ty 2% jsou nějaké informace, které ty děti stejně zapomenou. Většina dospělých lidí, když je necháte oblíknout elegantně prezervativ na banán, tak vám odehraje nějakou humornou sketch, jo? Prostě nějaká jako vtipná scénka je z toho, se spoustou výmluv. Ale jako, prostě já si myslím, že tohle je strašně důležitý, že to trošku kleslo v naší společnosti a že jestliže si uvědomujeme, jak s náma operuje stůl, jakým způsobem ho předáváme a jakým ho nebudeme předávat, tak to ty vaše děti nakonec naformátuje do života otevřeně vůči kterýmukoliv sexuálním tématu, který se před něj postaví v jakýkoliv době života, bez ohledu na to, jaký sexuální témata jste v životě řešili vy. To si myslím já teda z praxe.